Tak. Další taková pomalejší. A je to taková... Ne. Jo. Vzpomínka na Jiřího dětka Šindeláře z Katapultu. Myslím, že tu chybí místo na falešný slzy. Po ulicích válí vítr lásku, za ty naděje tu mizí. Podívej, jaká není na smysl, jsme to nám měli hrát. Zahozených prázdných láhvých teď vysíláš SOS.
co jsem chtěl. Já jdu sám do všeho, jiní čekají. Tam je to zábrná, už léta pro ně vždycky hraju a zpívám. Tak ještě jednou loučím se, už rozlucháme se. Takže jsme hrozně rádi, že jsme tady mohli hrát, že jsme se po nějakých dvou letech zase mohli vystoupit někde živě. Díky moc! Skalní fanoušci, jsme rádi, že jsme mohli dovést koliště jednou z našeho sklepa. Díky moc! A tak vám přejem celý hezký den! Co hezký den? Celý hezký týden, hezký měsíc, hezký rok a celý šťastný život! Takže vážení přátelé, je tady předposlední píseň. Dvě čísla a končíme. Ale jo, bude. Jemu se tady evidentně líbí, že jo? Takže jedno další číslo. Někdy příště! Oh, my God.
Naše vlastní a jedem. Kráva Milka se jmenuje, že jo, pracovně. Jmenuje se Kráva Milka. A ne, kdo dojí krávu? Thank you.
tři teď. Kdo škodí pánu? Kdo škodí pánu? Ten se má. Kdo škodí pánu? Ten se má. Kdo škodí pánu? Ten se má. Já mám věci na kterou, to je velkou hlava. Hlava, hlava. Že nikdo nepřijde. Ale tady publiku. No máte tady hlavně aspoň kladnou bilanci, když už nic jiného. Ne, mě by zajímalo, vy jste ze Smíchova a to je zajímavý, máme Bambriádu taky na Smíchově, to je jedna věc, to jsem jenom tak jako chtěl říct, to je zajímavý. Vy jste skalní fanoušci Bambriády, no protože to je druhá věc, kterou jsem chtěl zmínit, vy jste tady vyfasovali tričko s logem Asociace turistických oddílů mládeže, takže to znamená, ano. Tak když tak prostě na mikrofon. Aha, vy jste pionýři. My jsme pionýři, 147, ne, 143. skupina Jana Nerudy. Tady z Lesinský přímo. Tady kousek to vysídlo má, tam jsou schůzky. Jo, dobře, tak já se tam pak stavím, ale jak to, že nemáte takový ty šatečky, to už se nenosí, nebo ne? To už se nenosí i tak 20 let. Jo, aha, tak nic, tak já zase jdeme na oběd. Díky, skupina Black Hole. Díky moc. Díky, díky. A ještě předtím, než půjdete na oběd, třeba vy všichni, co jste přišli se podívat na skupinu Black Hole, tak vám připomenu, že sledujete doprovodný program Bambriády 2009. Bambriáda je přehlídka neziskových organizací, které se starají o volný čas dětí a mládeže, jako je třeba Pionýr a podobné organizace. A ty organizace se prezentují na dvou pražských ostrovech, a to na Dětském a na Střeleckém. A právě tam vás velmi srdečně tímto zvu. Dneska. A dneska Bambriáda končí, to je důležitá informace, takže pokud se chcete podívat na Střelecký nebo na Dětský ostrov a užít si docela fajn odpoledne, byť větrné, tak vyražte. Možná úplně nejjednodušší pro vás bude nasednete-li na autobus, který odjíždí ze zastávky, která je tady po vaší levici. Ten autobus tam právě teď stojí a pendluje zdarma mezi Střeleckým Dětským ostrovem a právě doprovodným pódiem tady u Anděla. Tak vyražte a mějte hezké odpoledne. Čau. No, kde jste byli? Co? Jsme hlediště, což je trošku mrzí, ale myslím, že příště to bude určitě lepší. Jo, tak fajn. To je podsobek. Chce se mi čuje. Jo.
The Black Hole R. Kytara Pavel Demil Zourek. Solo kytara Karel Homouš Reicher. Bicí Jan Blbeček Blecha. Bas kytara Jan Čuráš Tejker. The Black Hole, děkuji všem fanoušům. Milujeme vás. Dobrou noc, vy skurvy si. Velký díky moc patří Martinu Hanušovi za kameru. Vyrobilo studio Homouš ve spolupráci se studiem Čurek. Nahráno s publikem 10. května 2009. Black Hole 2010.